Tak, dal jsem status, že když bude 30 lajků, že vypiju tady to vajíčko. Ještě hnědý. Ne, dělám si srandu, je z Kauflandu. Takže. Vajíčko rozbiju o skleničku, jo, o něco tvrdýho. Aby se mohl i o hlavu, protože ji mám tvrdou dost. Vyleju to tam. Teď ty vole, blbe. Fuj. Fuj. Tak. Vajíčko, jo. Krávo, to je hnusně, jak ta slepice to může vysrat, to nechápu, ty vole. Fuj. Tak jdem. Ty krávo. Fuj, tak kemr. Oh, fuj. Ty krávo, fuj. Takovej kemr hnusný. Jo, vypil jsem to, jo, koukejte. Prázdný. To je stejně divný pocit, že piju něco, co vyšlo z konečníku. Fuj. Fuj. Takže to je všechno, jo, čau.